Dobrý den všem. V tomto videu vás chci pozvat k přečtení článku na webu Život bez hranic s názvem Nežijte na půl plynu. K tomuto článku inspiroval autorku film Wayna Dyera Proměna. Wayne ve filmu zmiňuje povídku Lva Tolstého. Příběh o soudci, který celý život nenávidí svou práci i svou ženu, protože žije v přesvědčení, že ho k soudcování přinutil. Na smrtelné posteli se jí podívá do očí, a poslední slova jsou, co když celý můj život byl jen omyl? Mnoho lidí žije jako ve snu a je možné, že si na konci života položí stejnou otázku jako soudce. V článku Nežijte na půl plynu se dozvíte pár užitečných tipů, jak se ze snu probudit a žít život naplno. Teď klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli.